Tohle je Bastinelli Trigger. Zavírák s takovou lehce Wonklifovou D2 čepelí. Co? Ostrým rozbíječem oken. Já nevím, jak oni to dělají, ale ty jejich nože působí zároveň robustně a přitom nejsou nijak těžký ani nepřenosný. Je to případ i tohohle zavíráku, který je velký, to je minimálně 5 palců v zahřeném stavu. Ale čekal bych od něj vyšší hmotnost a on je tak akorát. Úchop je skvělej, pro moji ruku naprosto přesnej. Tyhle čepele já mám rád, jsou takový řezivý a dobře brousitelný tvary. No ještě se nestalo, že bych Bastinelli nepochválil. Takže i v tomhle případě u mě má plus.